Tak pojď, Brigo. Výborně. Výborně. Aleši, bylo to čisté? Bylo. Aleš nespí, to byla pouze kontrola. Myslím si divně, jak je velmi důležité mít po trati rozházané porodce. Jdeme, Frigo. Výborně. Frigo je skvělý kůň. Běžně se účastní závodu Ivan Gry. Ale když se jedná o nelegální závody, tak nikde o něm není psáno. Nicméně teďka taktika bude pojistok, který se nám krásně rozchválal. Pojď, Frigo. Hop. Pojď. Jdeme. Pojď, Frigo. Hop. Výborně čisté, jako Lilie.